všechny tvojich cest a životní, ale vždy pozvěj na začátku, bo nikdy z nás, nikdo z nás neví. Zda dojedeme do celu, do cílu a vrátíme zpátky. Kristus, náš Pán a Spasitel, přišel na svět, aby shromáždil, co je rozptýlené. Všechno, co směřuje k zbližení a dosažení jednoty, odpovídá tomuto Božímu záměru. Také budování komunikacji všechodruhu a używanie doprawnych prostředků pomáhá przekonávat vzdálenosti mezi lidmi a usnadňuje její vzájemné spojení. Wyproszujmy Boży pomoc, a ochranę pro wszechny, kto na to mają uczestnić. Boże, prosimy Cię, prowadzaj swą miłości wszechny, kto będą poużywać Ty to motorki. Boże, stworzytele nebe i ziemię, dej, ať toto motorky slouží těm, kdo je budou užívat, aby oni sami mohli lépe a pochotověji sloužit Tobě a bližní. Ať jezdí bezpečně a odpovědně, ať jsou ochlební k druhým na všech cestách za prací i odpočinkem, ať je provází Kristus náš Pán, který s tebou žije a